Ahoj, jmenuji se Honza Strouhal a vítám vás na svém videokanále Bushcraft School. V dnešním díle bych vám rád předvedl jeden závěs na kotlík, který, když dobře využijete přírodní zdroje, se stává velmi, velmi efektivní. Když se podíváte kolem mě, tak já v podstatě, ačkoliv je podzim, tak já stojím ve vyschlém potočišti. Když se podíváte tímhle směrem, tak opravdu ta voda tady není jenom místama, drobný kalužinky, ale to se snad nedá ani v podstatě počítat za nějaký množství vody, protože opravdu to léto, letošní léto bylo opravdu drsný a sebralo přírodě spousty vody. Bylo velmi velký sucho. A je často, jak říkám, je podzim a pořád ta voda ještě nedorazila, protože nezapršelo. Aspoň teda ne v této oblasti. A právě když jste v takovéhle situaci, že objevíte třeba vyschlý potočiště a počasí přeje k tomu, že prostě se nechystá nějaký velký boučka nebo slejvák nebo cokoliv takového, tak si můžete dovolit s tím potočištěm nějakým způsobem pracovat, a to způsobem myšleno takovým, že v tom můžete klidně i strávit noc nebo potažmo i několik dní. A můžete to potočiště využít opravdu více směrně, nejenom prostě na to, že si někde lehnete do rigolu, kde byla voda a prostě přespíte tam. Jak jsem řekl na začátku videa, toto video bude myšleno ukázat vlastně, jak si z potočiště udělat efektivní tábořiště na jeden den a zejména, jak tam udělat závěs na kotlík, který vám trvá vyrobit opravdu pár minut a když máte všecko po ruce, co vám tady nachystá příroda, tak dokonce pár vteřin. Než začnu vysvětlovat, co jak postavit, tak vám ukážu nejdřív systém, který zvolím jako kotlík. Je to můj Asus, který mám uspůsobený tak, že samozřejmě je možné ho používat jako klasický Asus. Jak vidíte, používám jenom tu největší část toho Asusu, protože klasický Asus se skládá z víčka, velkého hrnce jakoby, a menšího hrnce. Já ten menší jsem dal pryč, protože v tom nosím různé předměty, například šátek na hygienu a tak dále, na upření nádobí a podobně, popřípadně nějaký hrníček a mám tady třeba váček s usušenými bylinkami. A co je nejdůležitější, mám tady takový drátek, přičemž právě já si z toho obyčejného Asusu můžu vyrobit kotlík, respektive nějakou nádobu, co vydrží žár ohně, kterou lze zavěsit nad oheň. A to je způsobem vymyšlené způsobem tak, že mám tady vlastně vyvrtaný dva otvory a drátek, který vlastně má na sobě takový háčky, prostě ohnutý strany, a jednoduše do těch dírek to takhle protáhnu a v podstatě mám zavěšíno. Je to jednoduchý, je to skladný, je to efektivní a já můžu vlastně jak ten Asus používat normálně na přímo vaření na ohni přímo, že to tam položím, anebo ho můžu zavěsit a vytvářet různý závěsy na kotlík a tím si vlastně zefektivně celkový proces vaření. Jo. Takže to je vlastně takhle k tomu systému, abych vám vysvětlil, jaký já třeba používám osobně na cestách a na svých výpravách vybavení z hlediska kotlíků. A teď konkrétně se přesuneme na tématiku toho závěsu. Jak jsem říkal, když máte všechno od přírody připraveno, tak opravdu samotná výroba, anebo nemusíte být od přírody, můžete si to samozřejmě připravit sami, že si to uříznete a dáte si to na zem. Tak samotná výroba tohohle závěsu, kdy vlastně vezmete tu věc, na co to pověsit a uděláte finální projekt, ten závěs, opravdu vás od toho dělí třeba jenom pár vteřin. Ačkoliv se to zdá třeba neuvěřitelný pro někoho, tak opravdu stačí, když vezmete obyčejnou větev, takhle ji opřete vlastně o skálu a jednoduše využijete vlastně přírodu tak, že si na to takhle zavisíte kotlí. A tohle už je primitivní závěs na vaření. Jak jsem říkal, tak využijete v podstatě nějakou větev, která i když je suchá, tak je to prostě z listnáče. Tohle je dub, který vlastně v podstatě, i když je suchý, tak trvá, že vlastně než schodí. Takže trvá dlouho, než schodí. A tenhle závěs je určený jenom na převaření třeba, já nevím, vody, nebo na jeden čaj, nebo prostě když chci strávit jednu noc, chci si něco uvařit, polívku, tak to mi vydrží tenhle závěs, neschodí mi. Tady, jak to zavěsím na tu větev, která prostě takhle je od přírody, tak si tady udělám ohniště. A právě se dostáváme k tomu využití potočiště, nebo respektive toho dna, toho potoka, kde by měla být touhle dobou voda a není. Tak právě využívám břeh, který je tvořen z pískovcové stěny a využívám vlastně podloží. Tady tohle podloží, to je prostě klasický štěrk, klasický písek vlastně od vody, co
je vlastně dnem, tak to je ideální podloží na ohně. Tady se nemusíte bát, že cokoliv chytne, ať to je léto, podzim, zima nebo jaro. Samozřejmě, když tam je voda, tak samozřejmě tady nemůžete fungovat, ale bavíme se o tom, že teď voda tady není. Takže ideální podloží jsou tyhle ty štěrkovitý dna, anebo po případě, když je náběh na ten břeh, tak na břehu vody můžete takhle rozdávat ohně úplně bezpečně i v létě, když jsou 40 na sluníčku, tak prostě na tom břehu lze rozdělávat takhle v přírodě oheň úplně bez problémů a nemusíte se bát, že by cokoliv prohořel spodem, aby vznikl spodní požár. A právě když máte tohle krásný podloží, tak můžete takhle využít ten břeh. Jak říkám, opřete si takhle o stěnu placek, větev nějakou starou, nebo si udíznete, aby tam měla prostě takovouhle větev ještě jednu, prostě vidlicovitou, a na to se něco dalo zavěsit. Po případě si můžete klidně zvolit rovnej klacek, klidně takhle rovnej, jako mám tady, využijem hned takhle rovnej, který dáte sem. A můžete to zavěsit takhle. Tady by vám samozřejmě takhle sjížděl ten kotlík, což vidíte. Takže to by se dalo vyřešit úplně jednoduše, třeba nějakým zářezem nože, nebo třeba pilkou, nebo takhle uděláte prostě sekem tomahawkem, sekirkou, nebo co máte ve výbavách, to je na každém, tak prostě seknete, nebo nožem uděláte nějaký zářez a do toho zářezu vložíte takhle ten kotlík a už vám vlastně nebude sjíždět a bude vám držet, kde chcete. Výhodou tohohle závěsu je to, že vy si s tím můžete štelovat, můžete si hejbat s vejškou, protože dejme tomu, když si uděláte takovýhle ohýnek, tak vy si to můžete nějakým způsobem třeba posouvat. Můžete si třeba i odlomit větev a trošku si ji uspůsobit, aby se s tím lépe posouvalo. Ale pro někoho, komu opravdu stačí jenom si převařit vodu, udělat si jedno jídlo a prostě pak jít spát, je to opravdu na jednu noc na přespání, tak stačí jenom využít takhle ten klacek, rozdělat pod tím oheň, nasadit tam prostě jak na kotlík s tím jídlem, s vodou, převařit a jít spát. Jo. Když je tady, jak jsem říkal, když se podíváte, a je tady právě tahle situace, že tady není voda v tom potočišti, tak právě můžete využít celkově to potočiště na to tábořiště, na tu tvorbu tábořiště, přičemž tady si vlastně uděláte kuchyň, jakoby, respektive ten oheň na jídlo a tak dále, na obřátí. Efektivnost je v tom, že teplo od ohně se vám vlastně bude odrážet, bude vlastně půjde do té stěny a to, ta stěna to odrazí na vás, to teplo. Takže vlastně vy, když budete se takhle vlastně krčit u toho ohně, tak vám bude teplo. Navíc jste v rigolu, v takovým prostě, když se kouknete, jsem takhle krytej vlastně z obou stran v takovým rigolu. To znamená, že na mě nefouká, jsem závětří. Ideální místo prostě na přespání. A dobrý je, že když se podívám sem, v tomhle případě, tak tady mám vlastně takový důlek. Tady si klidně můžete bez problémů lehnout a prostě utábořit se, jako vyloženě přespat tady na tomhle místě s tím, že máte něco pod sebou. Zase, mám tady samozřejmě nějaký kameny, to se dá všechno dát stranou, nebude se to, aby mě to netlačilo, abych měl prostě pohodlnou noc a v klidu vlastně přespal a odpočnu si na té výpravě, kterou vlastně putuju nějakým tou přírodou a odpočnu si a pak můžu vlastně pokračovat dál. Takže říkám, využít potočiště je úplně ideální třeba tímto způsobem, když tam není voda. Je to na druhou stranu smutný, že máme podzim a ta voda tady není, ale bohužel máme prostě léta, kde je obrovský sucho, který prostě třeba nepamatují ani naše babičky a musíme prostě jednat s tím, co tady se děje a musíme to prostě nějakým způsobem zvládat. A ta příroda se s tím bude muset taky nějakým způsobem vyrovnat. Je to prostě tak, jak to je. Takže to je jenom pro ukázku, jak takhle lze jednoduše a efektivně využívat vlastně situaci v přírodě, kdy nemáte vodu a vlastně její krásný tvar té přírody, její tvary a to, jak je řešena. Takže to je ode mě v dnešním videu všechno. Já vám děkuju za pozornost a těším se brzo u dalšího videa. Na shledanou.